občanský. Centimetrů. 9 zápasů, 5 vítězství, 4 ukončení a jeho oficiální váha je 66,2, 66,2. Jeho soupeřem bude chlapík, který je bývalý profesionální mistr světa v boxu, ale přeškolil se na MMA a předvádí fantastické zápasy. A tím je německý bojovník El Pistolero, Denis Ilbay. Let a jeho oficiální váha je 66,1, 66,1. Ze 6 zápasů, 5 vítězství, jediná porážka. Ilbay versus Trypšanský. Denis Ilbay pro